Po Tetrisu a Super Mariovi je Pac-Man další slavnou sérií, která na Switchi dostala speciální multiplayerovou verzi. A i tuhle si mohou stáhnout zadarmo všichni, kdo si na Switchi platí online službu. Nevíme jak vy, ale když nám někdo něco nabízí zadarmo, tak jsme první ve frontě. Základní koncept Pac-Mana zůstal. Pojídat tečky a honíte se z duchy. Zachován je i princip multiplayeru z předchozích dvou her. Hrajete sice sami na své obrazovce, snažíte se to ale zkomplikovat ostatním a oni zase vám. To znamená, že si na hrací plochu navzájem automaticky házíte zpomalující překážky. Protože hrajete proti desítkám soupeřů, z jednoduché arkády se šmahem stává taktická bitva. Ostatně můžete si vybrat z několika strategických voleb a udělat svého Pac-Mana dočasně rychlejším nebo odolnějším. Někdo tu sem tam spokojeně stráví několik málo minut u pár rychlých kol, jiný tomu propadne a precizně se učí pokročilé strategie ve snaze vyhrávat. Ve finální fázi, když už slabší hráči odpadli, značně stoupá rychlost a hra dostane pořádný náboj. Tenhle Pac-Man tedy umí být strhující, ale Tetris ani Super Mario to popravdě není. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.